slepý, tak se koukej na mamu. Víš, co tady všechno uděluje? No? On se kouká na maminku. Tyho chudáka takhle drží. Tak už ho pust. Pozor. Vyfoď ho. No, já tě natáčím. Počkej, než se ti zakousne do nosu. Tak to stačí už, ne? Pozor. Je chudinka. Tak. Lez dolů. Na travičku ho pust. Lezu, bože, lezu. Vydám pokoj, až tam lezu. No, ale to jsou i zmije. Nech toho. Já člověče každou chvíli teď to. Vás si tam s ním